prvním listopadovém týdnu od 2. do 6. listopadu 2015 proběhl v zasedací místnosti obecního úřadu v Sebranicích týdenní počítačový kurz pro seniory. Senioři se seznámili se základy práce na počítači, základy textového editoru Word, vyhledávání informací na internetu a používání e-mailové schránky. Lektorkou kurzu byla magistra Karla Velkoborská a celý kurz proběhl za podpory nadačního fondu Livie a Václava Klausových, nadaci České spořitelny a firmy Havel Family SRO. Kurz byl zakončen předáváním certifikátu a absolvování kurzu. Doufejme, že kurz seniorům něco přinesl a věříme, že budou počítač používat aktivně i nadále.